Tak, já jdu kuchtit oběd a dneska budu dělat boloňskou omáčku s červenou čočkou. Je to takový rychlý, je to jednoduchý, je to hodně dobrý. A pár lidí to po mně chtělo, takže vám to ukážu, jak to připravuju já. Takže budeme potřebovat červenou čočku, asi 200 gramů. Dá se koupit buď takové malé balení, kde už teda přímo těch 200 gramů máte připravených takto, nebo potom půlkilové balení, takže já dneska použiju tady ten zbyteček, kde už jsem teda z ní vařila. No, potom budeme potřebovat asi dvě mrkve, dva stroužky česneku, celér, mám vždycky takhle zmražený, už předem připravený, a petržel. Já dávám celer i petržel, ale může být buď celer, nebo buď petržel, takže jedno z toho. Jedna cibule, taková třeba větší. Samozřejmě nějaké těstoviny, nebo špagety. Tady takové rajčatové pyré, teďka mám tady tohleto, myslím z Alberta, jinak kupuji většinou z Lidlu. Trošku olivového oleje budeme potřebovat a došla mi himalajská sůl, takže tady mám úplně obyč sůl. No to je všechno, myslím si, že se do toho můžeme pustit. Takže toto je finální výsledek. Navrch jsem ještě dala parmazán a toto je meduňka, protože jsem neměla doma bazalku, takže aby to takhle hlahodilo i oko. Takže vám přeju dobrou chuť. Jinak to množství, které jste viděli ve videu, to je opravdu velká porce, je to pro 4 osoby. Takže pokud chcete, vařte poloviční porci, kde dáte všeho polovinu. My to potom dojídáme i takhle třeba jenom bez těch těstovin, buď na večeři, nebo i druhý den. A já většinou vždycky vařím na 2 dny. Toto chutná i Nelče. Má to moc ráda. A myslím si, že to je taková zdravá varianta boloňské omáčky. Takže určitě si to zkuste udělat.